Budou ti říkat, ať se držíš toho, co je normální. Budou ti říkat, ať uděláš tohle a tohle, a pak budeš tímhle a budeš mi tohle. Budou ti říkat, že život není o tom, co chceš, ale o tom, jestli budeš mít dost štěstí, abys mohl mít to, co chceš. Kdo věří na štěstí, okrádá sám sebe o to být příčina ve svém životě a stát se velkým člověkem. Být tím, kdo si sám rozhoduje o svém osudu, o své cestě. Být tím, kdo se nebojí vykročit do neznáma a udělat chybu, změnit uvažování, změnit postoj ve prospěch zlepšení a rozvoje. A proto lidé nenávidí změny, bojí se, když někdo dělá věci jinak, než je normální, a chcou utlačit každého, kdo se zlepšuje, protože jim to připomíná, že oni ne. Takže tě budou hodnotit. Jsi moc malý, jsi moc velká. Jsi moc hubený, jsi moc tlustá. Neumíš rapovat, zpíváš falešně. Cvičíš 2 roky a jsi suchý jak pes. Jak se tím chceš uživit? Čím se uživíš? Jsi slabý, jsi lhář, jsi poser, jsi falešný. Choď do školy, uč se a budeš blce mgre pdre. Pojď zárem na party, zahulíme. Takových jako ty je milion. Víš, kolik lidí to zkoušelo před sebou a neuspěli? Budou dělat všechno pro to, abys neuspěl, a stáhli tě sebou dolů. A ano, ono to bolí. Budeš muset jít přes tu hranici bolesti. Ten moment, kdy se musíš rozhodnout, jestli přestat, anebo pokračovat dál. A dát do toho ještě víc, než ses dostal do těchto problémů a do úvah, že bys to vzdal. Protože ten důvod, proč ses dostal do problému, je, že tvůj potenciál je daleko, daleko větší. A proto ti do cesty chodí překážky, aby se už konečně zdolal a mohl se posunout na další level. Překážky jsou šance stát se lepším člověkem. Protože překážky, problémy a bolest dávají člověku šanci objevit v sobě schopnosti a stát se silnějším, lepším a větším než kdykoliv předtím. Nikdy v životě žádného velkého člověka nezastaví znehodnocování, řeči a pochybnosti druhých. To jediné, co může zastavit, je, jestli on začne znehodnocovat a pochybovat sám o sobě. Je to ta nejsilnější zbraň, jakou máme. Naše mysl. Nevěři. Používej. Používej, když si chceš naplánovat, kdy budeš trénovat, když si přečteš knížku, když chceš vytvořit něco a potřebuješ to vymyslet, aby to bylo hezké, a dá to dohromady. Ale nikdy i nevěř, když ti bude předazovat myšlenky, že na to nemáš, to nezvládneš, máš málo peněz, málo času, málo síly, málo přátel, samé málo, málo, nejde, nejde. Zapomeň na to. Jsou to naše myšlenky, které se snaží udělat z možného nemožné. Ale velký člověk ví, že on je větší než jeho mysl. Protože když říkáme, že naše, nebo my máme mysl, tak kdo jí má? Ty. Velký člověk.